Tak tohle to je důsledek střelby. Dneska jsem sbíral ořechy kolem poledne a našel jsem tady tohoto nebohého špačka, kterého někdo postřelil, nevím čím ho postřelil, potom se ještě na něho podívám, až ho utratím. Ale jenom chci, abyste věděli, že když se něco střelí, tak většinou to není mrtvé, to zvíře uteče, uletí a pak se ještě několik hodin někde trápí, než zahyne nebo než ho něco zabije. Tento špaček měl teda štěstí, že jsem ho našel já a chci to zveřejnit, jo, tuto hrůzu. Podívejte se, má přestřelený levý stojáček, má těžké zranění, vnitřnosti, střeva, žaludek mu lezou ven. Podívejte se. Tady má žaludek, toto je žaludek, tady. Dívejte se na to, jaká hrůza, jo? A to nevím, jestli to způsobí jeden broček ze vzduchovky, anebo ho střelil někdo brokovnicí, jo? Každopádně včera tam ještě pod tím ořechem neležel, protože jsme sbírali ořechy s ženou a dneska jsem si ho všiml. To znamená, než já jsem ho našel, možná několik hodin tento nebohý špaček tady ležel. Takže to je jenom takový, dívejte se, je živý ještě, jo? Chudák, jo. Je živý, jo, a trápí se tady kdo ví kolik hodin. Takže já jeho trápení za chvilku končím a napíši, co jsem teda zjistil.